game. Dobrej, dobrej. Ajde, pojď tam! Jo, za uši. No musíš to lehce zmáčknout. Jo, ale si to zmášneš. To je právě minulé, že to teď chvilku ještě nešlo, že to nadal to zaostřil a pak na blízko to vůbec nechtělo. Zkusí to teď dát do zdi. Dát do zdi. Hej, podrž to! Duti. A ty faulí, pojď na točit. Doma dobře. Hej! Ale Koudis. Zůstaň tady. Ano, šiky. Dobře, ale jo, pojďme dál. Doba skvěle do jetý. A znovu hej. Aby nemusel nízko, tam je kápa, tady máš tady tohle. A ze středu, jo, pak se tam posuní. Ano! Ale jo, pojď se do hry! Kaočko, pojď vejš, ne? Pojď! Pojď! Ano! Naber hráče! Zara!
Dobře. Hej, to vej, pojď na svý, dělej, se přehodí. Kápo, půjde po zice rychle. Záda. Nepůjdu. Stačí, dobře, dobře, pojď. Zůstaň tam. Pojď se srovná. Kde bylo tahně ho nahoru? Čím je blíž? Čím je blíž? Tam, pojď tu záda. Nemůže Koudy hrát takhle sám. Já jsem dělal live. A pokračuj! Pojďte vejš doma, pojď pod něj! Tak! Dobře, dobře, klid! Připrav si! Hledej si to, ano, hledej si to! A teď, Albi! Ano, a už nahoru! Skvěle, Joši! Kontakt! Dávej, dávej! Nevadí! Ošel, jen jsem strašně málo v tom vápně! Kafo! Freddy, jdi mu do souboje, jdi do něj! A když letí ten balon, tak když ho dorazíš, tak nemá šanci. Šiti, tam je to daleko, tak tam nelítej! Odbírej, tohle musíš. Hezky. Kerby, super tady. Kopeři, vlažte to nahoru, už to nevím. Dělej, naber to. Ale.
Ale naber to, jo? Deny, natáhni to. Lidu úplně, Freddy, lidu. Podle míče, pak jdeme. Navrát! Zpátky! Divisa, pomož jim, pojď! Šiky, zajistí je, teďko pojď po něj rozpětu. Nejdeš. Niky, jdi! Lej, lupra nás na sebe. Hej! Vírej. Hej! Znova! A pojď spolu, hraj spolu! Jo, Koudy, jste v pohodě, do pioši! Dějte to, co máte, začni potřebují věcí, pak přidávej něco navíc. Vec! Tak klidu, roztáhni si to, uděj si velký to hřiště, Šimi, uděj si ho velký. Vačo, dělej doba. Dotek nahoru. Jaro! Rotujte! Niky, Niky, cukni! Niky! Ano, sám! Ano! Ale dobře, dobře, pojď na svý! A tohle ono! Začněte vy, otoče nohy! Nasty si to roztáhni. Zemlouvat, abyste běhali. Nasty, jak první. Ale Koudy. Řekni si o to, Koudy. Mě to zavá. Pojď! Pojď! Dej mi. Jirko, můžeš. A pojď dej. Dobře. Hej! Neboj se, Kráťo! Hrej dál, hrej! Hned se nabízej! Znova tady je, pojď přečíslení! Podívej! Tak, pojď, pojďte hrát! Kápo, cukni, cukni, jsi tam zbytečně v lajně! Albi, rozčist to! Nemůžeš tam být furt! Braňa, stajte to, vejš! Jo, máš před sebou! Dotek nahoru. Dlouhá. Tohle je nesmysl. Není otevření a nemáme tam ani hráče pod ním. Netlak! Malý to je prostě.
jste postavený. Pědu, Šimi, pědu. Pojď tady, vpělu. Pojď dopadat. Jde ven. Pojď zadní kao. Čiky putám. Pojď po Beto. Ano, k sobě. Mluvte mi. Aby blízký stoper musí teďka v tuhle chvíli back. Všichni pozadí dolů. SEI, dobrý, aby půli, nevadí, nevadí, nemusíme do všeho. Ale pak si je připravte. Až ho zaprdeli, jo, krčmi, víš o něm. Pohledej si to, už si to hledej. Dostaň se tam do vápna! Vítě šiky! Víc mluvte! Kráťo, vejš si to hledej, Kráťo, vejš! Skvěle! Pusí tam. Jak jsem jiný balon, bo, ten tamhle ten v exe hraje, na ně a pojď hrát. Když mu divíme. Ano, výborně, kafo. Braňa! Ten je ale váš ten hroťák, tady ta 14. Stoperu. Zase Štěpáne, vyrotujte si s tobou.